Fajn, já vám to temný tajemství tedy odhalím. Připraveni? Dobře. Nejsem milovník čokolády. Já vím, jsem odpad společnosti. Pardon, ale z druhé strany fakt miluju filmová překvápka. Není nic sladšího než ten hřejivý pocit, když vám na plátně ožívá v nové podobě legenda a prvotřídní filmová radost, která hází stranou veškeré moderní problémy světa a chce vás jednoduše učarovat svou pozitivní energií. Já to řeknu teď a tady. Wonka má předpoklady, škrtám, já jsem pevně přesvědčen o tom, že se v následujících letech tahle adaptace stane milovanou sváteční klasikou, kterou si rodinky s dětmi budou pouštět tak často, až jim budou umpalumpové připadat skuteční. Protože oni nejsou skuteční, že ano? Že ano? Už jen ty úžasné úvodní minuty, kdy se Timothée Chalamet instantně proměňuje v budoucího čokoládového gurmána a při příjezdu z exotických cest poznává na vlastní kůži a postupně ubývající grošáky místní městečko, jsou ukázkovým příkladem funkčních příběhových začátků. Je to tak vtahující, až bych si myslel, že někde v Hollywoodu existuje v přísně střeženém trezoru příručka, jak to dělat správně. A tvůrčí tým očividně vyslal umpalumpu ke krádeži, páč tady to sypou přesně podle ideálních notiček. První verš, první úsměv, první otočka, první vtip, první problém a já věděl, že tohle bude jízda, kterou si nesmírně užiju. Největší fascinací pro mě byla ta hravost, se kterou režisér Paddingtonu Paul King rozkrývá tuhle pouťovou atrakci a s jakým umem nabízí jednotlivé lokace, postavy a klíčové propriety. Cítil jsem se jako malý špunt, co dostává na ochutnání tu lízátko, tam zase bonbóny, cukrovou vatu či jiná cukrlátka. A chtěl jsem pořád víc a víc. Tam, kde většinou každá vedlejší postava bývá jen prvek pomyslné komplexnosti a umělého pocitu, že to není jen o našich hrdinech, tak tady veškeré charakterové křoví prorůstá zcela organicky do hlavního děje. A každá dílčí figurka sehrává více či méně důležitou úlohu pro širší kontext Wonkova příběhu. Ať už jde o na první pohled až nepodstatné postavičky ve stylu humorného hlídače v zoo, čokomagnáta, kterému se navaluje při zmínce o spodině, či kolegovi, který nadbytečně opakuje informace již vyřčené. Sakra, i ta digitální žirafa tu má svůj příběhový oblouk. A to se tu nebavím o těch, kteří reálně slouží jako ty hlavní postavy. Dalo by se tu o čokoládovém biskupovi v podání Rowena Atkinsona mluvit stejně dlouho jako o bavorském hromotlukovi či celé zlodějské partičce, ale pointou zůstává, že mají své místo a nikdo, fakt nikdo tu není navíc. Bylo tak osvěžující sledovat, že Paul King si pohlídal veškeré detaily a scénaristicky postupně odhaluje jednu lahodnější vrstvu za druhou, jen proto, aby na konci vybalil tu sladkou tečku na závěr a já s úsměvem na tváři zjistil, že využil každého pěšáka v téhle smyslné šachovnici. Tomu říkám sakra umění. Kde hrozně zná ten typický britský styl, ta anglická filmová škola a smysl pro nuance, na které se v Hollywoodu většinou kašle. Láduje se tu díky tomu jeden gag za druhým, písně tu rezonují i minuty po dohrání, atmosféra vás nutí stáčet se do klubíčka spokojenosti a všichni působí tak zatraceně šťastně, že naprosto zapomenete na veškeré své problémy. Při momentě, kdy se rozjede čokoládová variace na Heist Movie, jsem šel do kolen a nemohl se přestat smát. Páč humor a jeho přestřelenost je tu dávková tak precizně a nečekaně, že se usmívám jen při čtení tohoto textu. Jistě, pro spoustu z vás budete přímočarostí až příliš a právem se budete obávat cukrovky, ale všechny ty temnější potóny, dramatické chvíle a slzopudné útoky nejsou primárním cílem téhle radovánky. Do popředí jde spíš samotná hrdinova imaginace, pohádkové kulisy a touha překonat veškeré strasti nejen kvůli naivnějším snům a špičkově napsaným písním. Kombinuje se tu to nejlepší skryse Kolumbuse, rodinného Stevena Spielberga či Roberta Zemeckise. A Paul King je pro mě současným králem podobně koncipovaných a hravých příběhů pro všechny věkové kategorie. A to přesto, že trikově není tenhle film nikterak skvostný, vizuálně ne tak podmanivý a díky jednoduššímu poselství ne tak úderný. Wonka je sladkou žranicí, která filmově nedělá vlastně v žádném aspektu nic přelomového, ale útočí ve správnou chvíli na správné místo. Umí divácky potěšit, vyvolává ty správné emoce a hudebně je tak okouzlující, že snad musí pookřát i ten největší skeptik. Fakt, že mladý Timothée Chalamet pro tuhle náročnou roli obětoval 6 měsíců jistojistě tvrdých lekcí tance a zpěvu, se projevuje v každém jeho zvoleném kroku. tónu a celkové prezentaci. Působí přirozeně, sebejistě a potvrzuje, že jeho kariéru by každý z nás měl bedlivě sledovat. Páč jeho zosobnění Wonky nijak neparazituje a nezneužívá předchozích podob, ale kráčí po vlastní a unikátní cestě. Perfektně tu balancuje mezi roztěkaností, dramatem a k mému překvapení i k odlehčenosti, která není hnaná do extrému, ale obzvláště v kombinaci s digitálně přebarveným a zmačkaným Hughem Grantem předvádějí výbuchy charizmatu, trefných dialogových přestřelek a památných hlášek. Obzvláště Grantův umpalumpa ve filmu funguje na výbornou a jeho překvapivě menší prostor je využit do úplného maxima, přičemž tak, jak mě v traileru děsil, tak v kině jsem z něj nemohl spustit oči. Jednoduše řečeno, Wonka je pohádkově laděný muzikál, přeplněný nápady, poťouchlostí a tak pro dnešní dobu vzácnou, nezředěnou čistotou, až začínám celý produční tým podezřívat z čokoládového skandálu, kdy se během natáčení nadupovali tolika cukry a bonbóny, že zapomněli na veškerou negativitu. Ať už za tímhle skandálně výtečným bijákem stojí nakonec kdokoliv, díky za to. Je to nádherný příběh o správných hodnotách, o lidské imaginaci a tužbách a především o niterních pocitech, na které nevědomky tak často bohužel zapomínáme. A já to miluju do poslední tabulky čokoládového políčka. Prostě mňamozní pecka.